Tak vážení přátelé a kamarádi, tak je tu pan Hotový. Dnes jsem do 7. patra záchod na hlavní. No, naštěstí tady do přízemí a tady jsou schody nepříjemný. A jsem to vzal obíškou a jel mezi stromama po trávě, abych nemusel po schodech. Nejprve než pán přišel mi otevřít, tak jsem si to prozkoumal. Suprová práce. A teďka jedeme na Šelku. Doplňuje zásoby, když tak na tanku, a jedeme k účetní. Už mi týden uhání, abych jí dal papíry. A tam nepojedu v noci. Mám nějaký papír za sklem. Ale to tam asi někomu. Ale tam je to, že jsem artist technický, jak tam je to za to. To na šarce vyndám. A přepínáme, budeme tankovat. Tady startovat, nejdem tankovat taky. Ale mám už 300 km mínus, jo. Říkalo 1000 km, že se nic neděje. Olej OK. Máme kvalitní olej, tak. Minule jsem ho měnil po 14 tisících. Jak se mění po 15. No. Plníme, ho přepínám. To uchladilo citelně. Se to vyndáme. Let's
kameru. No a kdybych bliknul, abych tě pustil. Kdyby si dal blinker dřív. Ale ono byla mezera, tak. Jako je přivěz. Tak. Máme pauzu, protože a jelikož budeme kupovat ledík. Mám pití a kávičku. Tady už máme trošku, jak ji vyleju. Elčok. Tak, vážení, já tím se loučím. Ahoj.